Ohebných Včkových telefonů je na trhu hned několik. Máme tady Samsung, Motorola, Vivo, Huawei, Oppo, nově taky BlackView, na který jsem poměrně dost zvědavej. Avšak pokud do nějakého takového telefonu reálně budete chtít jít, tak s největší pravděpodobností zakotvíte u Flipu od Samsungu nebo tady u Razru od Motorola. A máte štěstí, já oba ty telefony mám už nějakou dobu u sebe, takže se na ně podíváme, nicméně vezmeme to pěkně po pořadě a dneska se spolu podíváme na novou Motorola Razr 50 Ultra. Je naprosto jasný, že tady s novým Razrem si Motorola jde pro první místo v kategorii sexy design a uživatelský komfort. A je to vcelku pochopitelný, protože tohle je fakticky luxusní telefon. Ať už se podíváte na zpracování, displej, nebo i třeba krabičku, která je jako vždycky navoněná. A nejenom obrazně, ale i doslova, protože skutečně krásně voní. Samozřejmě, vůně ale není všechno a vy krom kabelu a 68W nabíječky dostanete k telefonu i takovýhle módní, v uvozovkách dalo by se říct, ochranný pouzdro z vegánský kůže, který navíc, když se podíváte zblízka, tak v tom ohybu má takový kovový cvočky, kterýma můžete protáhnout takovýhle očka u koženého, taky vegánsky koženého pásku a potom ten telefon, prosím vás, vidíte, můžete nosit jako takhle kabelku na rameni. Tady si myslím, že vám asi už začíná docházet, že Motorola letos tak trošku míří na to něžnější pohlaví. Nezazlívám jim to, líbí se mi to dokonce i, ale reálně ruku na srdce, kdo z vás to bude nosit? Nejspíš nikdo, že jo? Osobně bych proto byl raději, kdyby tady bylo klasický, průhledný nebo i matný pouzdro bez pásku a hlavně bez těch oček, díky kterým jde navíc telefon čas od času špatně otevřít. Když se podíváte tady na záběr, tak plastová krytka kloubu se prostě do ní zasekává a věřte mi, stalo se mi to poměrně často. Nicméně, pojďme se na toho krasavce podívat a já nebudu přehánět, když řeknu, že Razr 50 Ultra je za mě jeden asi z nejhezčích telefonů, co jsem za poslední roky měl v ruce a z toho konstrukčního hlediska mu de facto nemám ani co vytknout. Hliníkový rámeček, Gorilla Glass Victus, krásná zelená vegánská kůže, plus teda ještě podotknu, že se mi sakra líbí, jak je díky displeji a kůži telefonu rozdělený nejenom na dvě barevně, ale i materiálově odlišné poloviny. Fakt krásný detail. Mimochodem, Razr se neprodává jenom tady v té hezký zelený, ale taky v takový broštvově oranžový. Máte tady jako žvejkačkovou růžovou a modrou barvu. Já musím říct, že zelená asi není úplně můj favorit, ta žvejkačková stále vede, nicméně všechny ty možnosti, které máte na výběr, tak jsou hezký a fakticky vítám, že Motorola jde každý rok do nějaký nový barevný varianty. Jinak zpátky k tomu telefonu, lesklý zakulacený hrany taky vypadají senzačně a pochválit musím dokonce i decentní fotoaparáty, který postrádají takovou tu obvyklou vystouplou podstavu. Doopravdy tady vám trčí pouze jenom ty snímače ven. Telefon je 7,09 mm tenkej, váží 189 gramů a musím říct, že velice příjemně se drží. Z toho ergonomického hlediska je to fakt dobrý, i když teda přece jenom, když se rozloží, tak je trošku větší, než jste asi zvyklí a když budete něco chtít dělat nahoře, tak si prostě budete muset trošku to přehmátnout tou rukou. Jinak samozřejmě máme tady trošku vylepšený kloub, který tentokrát působí ještě lepším dojmem a když telefon plně rozevřete, tak krásně zmizí do těla a vy na zádech prakticky nic necítíte ani nevidíte. Jediný, co mě pak tak trošku jako štvalo, tak to byla poměrně vysoko posazená tlačítka ovládání hlasitosti. Měl jsem problémy trošku nahmatat, ale zase na druhou stranu není to nic úplně tak brutálně hroznýho. Mimo toho, pokud jde o čtečku otisků prstů v powerbuttonu, tak ta byla OK. A nakonec super zpráva pro všechny nadšence, je tady ochrana IPX8, tudíž telefon můžete klidně vzít do deště, do bazénu, do moře asi úplně tak ne, ale jako do té sladké vody není problém. Velkým překvápkem pro mě ale byly určitě displeje. Stačí se podívat jenom na ty specifikace. Full HD s LTPO AMOLEDem, Dolby Vision 165 Hz, HDR 10+, a to prosím vás nejsou specifikace pouze hlavního 6,9 palce velkého displeje, ale i toho vnějšího 4-palcového. Což je za mě naprosto šílený, protože mezi těma dvěma displejema je de facto jediný rozdíl, a to ve svítivosti, kdy hlavní displej má v píku HDR 3000 nitů a ten vnější displej, ten menší, co máte na vrchu, tak ten má pouze 2400 nitů. No a budu zcela upřímnej, nevím jak vám, ale mně to v rámci toho menšího displeje přijde jako taková trošku zbytečnost. Chápu, že Motorola si tady v té v vozovkách V-čkový válce asi řekla, že jdou pokrovým výrazem all in, ale upřímně, je to nutný? Kde například využijete o něch 165 Hz? Nikde. Maximálně u pár her, který jsou k tomu uspůsobený,
ale zase pochybuju o tom, že byste takovýhle hry hráli na tom malém čtyřpalcovém displeji. Za mě osobně ten vnější malý displej klidně mohl mít horší specifikace. Neříkám, že musí být úplnej trash, ale mohl mít horší specifikace, mohlo se trošku ušetřit, protože ruku na srdce, zase tak často ho úplně tak jako používat nebudete a nemyslím si, že byste s ním dělali něco velkého a obsáhlého. Uznávám, že vypadá krásně a je fakticky plynulej, i když pár štubrtnutí jsem tam taky zaznamenal, ale koukal jsem tady na tom displeji na filmy nebo hrál jsem hry? Ne. Proč taky, že když to stačí ho otevřít a máte tady velký skoro 7-palcový displej. Na druhou stranu, co jsem používal hodně, tak to bylo focení selfieček, přece jenom selfie kamerka je mnohem horší než tady hlavní fotoaparát, že jo? A potom, co tady dost použitelný, tak jsou widgety. Časováč, přepínání hudby, chat GPT pro různý stupidní dotazy ohledně Mozambiku a tak dál, kalendář, počasí, všechno tohleto si myslím, že tady na ten malý displej se krásně hodí a že pro tohle je určený. Abych si tam rozjížděl, když tady podívám YouTube, TikTok, Instagram, Netflix, mapy, taky ne, jako potřebujete to prostě mít ve velkým. Nezlobte se na mě, ale je to tak. K tomu malému displeji nakonec ještě jedna věc. Pokud proto najdete využití, tak když telefon postavíte do obráceného Včka nebo do Lka, bude se vám na něm zobrazovat něco jako Always On. Zjednodušeně řečeno, jde tady o karusel s motivy Hello Moto, či případně hodiny a notifikace. Podle toho, co si tam samozřejmě nastavíte. Ale vězte, že se to moc nevyplatí, jelikož je to náročnější na baterku. Vnitřní hlavní displej je následně super, musím říct, že krásná viditelnost, výborné barvy a dokonce i když přejdete prstem po tom ohybu, tak to prakticky necítíte a prakticky ani nevidíte. Musíte nahnout telefon do nějakého takovýhleho úhlu, aby tam byl trošku lom toho světla, lom těch pixelů, aby se to viděli, ale jinak za mě 100% jeden z nejlepších, ne, nejlepší asi ohyb na trhu. Tudíž oba displeje jsou co do specifikací parádní, nicméně ten vnější je podle mě tak trošku přestřelený a myslím si, že se na něj klade až moc velký důraz. Výkonnostně na tom u Razeru taky nejsme špatně, leč prostě jako nepočítejte s tím, že by tohle to byl buchví jaký herní telefon. Už z podstaty věci je to spíše taková ta luxusní stylovka s tím, že uvnitř máme Snapdragon 8S Gen 3, tedy současně druhý nejvýkonnější procesor, 12 GB operační paměti a 512 GB vnitřního USF 4.0 úložiště. Což jak vidíte, nejsou vůbec špatné specifikace a v Antutu testu jsme se dostali na nějakých 1,1-1,2 milionů bodů. Mohlo to být víc, ale procesor je lehce podtaktovaný a hlavně díky designu a snaze o co nejtenčí ohebné tělo se tady zkrátka šetřilo na chlazení. Což poznáte sami, protože během hraní nebo i během nabíjení má telefon tendenci v místě tady tohohle vnějšího displeje tak trošku topit. Tudíž, jak říkám, tohle to není herní telefon, ale nemějte strachy, i náročnější hry tady rozjedete, jenom asi ne na úplně jako nejvyšší detaily. Výkon je zde tedy naprosto dostatečný a normální a i náročnější pracovní používání bylo naprosto v pohodě. Tím se dostáváme k systému, je tady jako vždycky Android 14, to se moc nemění, nicméně je tady jedna taková novinka a to je, jak se to tak vezme, nová nastavba Hello UI, což je vlastně jenom přejmenovaná normální nastavba od Motorola. Ano, jako když budu úplně upřímnej, tak je tady pár změn, ale nemyslím si, že jsou tak velký, aby vás museli nějak zmást, štvát nebo něco v tomhle smyslu. Stále se jedná o poměrně čistý systém s lehce upraveným notifikačním centrem a opravdu letmým náznakem nějaký budoucí spolupráce s AI. Můžete si například vzít fotku nebo si vyfotit nějaký hezký vzor a pomocí umělé inteligence si z toho nechat vygenerovat tapetu na plochu. Z hlediska podpory tady máme přislíbený 3 roky aktualizací systému a 4 roky bezpečnostních záplat. A pro ty nejnáročnější ještě řeknu, že nechybí NFCčko, případně Bluetooth 5.4, Wi-Fi 7 a samozřejmě i stará dobrá motogesta, jako například zapnutí baterky pomocí zatřesení telefonu. Kde to ale Motorola doopravdy hodně pozvedla a nakopla, tak to je výdrž baterky, která při 4000 mAh nový kapacitě není fenomenální, abych byl upřímnej, ale je na ohebnej telefon sakra dobrá. Osobně jsem se s Razerem neměl problém dostat skrz celý den a kolikrát jsem nabíjel až druhý den ráno nebo v poledne. Za mě spokojenost a je to snad první ohebnej telefon, který mi reálně zvládl vydržet tak dlouho. Pokud jde o nabíjení, tak jak jsem říkal, v balení máte 68W nabíječku, leč bohužel telefon jako takovej podporuje pouze v uvozovkách 45W, případně taky 15W bezdrátově a dokonce i 5W reverzně. Doba nabíjení není vůbec špatná a za zhruba 30 minut se dostanete na nějakých 75%, proto si myslím, že do té hodinky byste mohli být na 100% nabitý. A nakonec tady máme samozřejmě fotky, zde jsem byl obzvlášť spokojený a to i přesto, že ohebný telefon v tomhletom ohledu mají přeci jenom horší pověst a nejsou tak dobrý jako klasický vlajkový lodě.
Nicméně Motorola nám letos ukázala, že i u těch ohebných telefonů to jde udělat dobře a oba fotoaparáty, které tady máme, nebo spíše ten hlavní fotoaparát, tak jsou doopravdy podařený. A je tady ale jedna věc, kterou bych za sebe na začátek vytknul, a to je lehce podivná kombinace snímačů. Protože kromě hlavního 50 megapixelů se světelností 1,7 a optickou stabilizací, tady totiž máte i druhý 50 megapixel, což je teleobjektiv s dvojnásobným zoomem. Ano, loňský Shiro, který by bylo mnohem užitečnější, tady nahradil dvojnásobný teleobjektiv, který je, nezlobte se na mě, tak je to trošku k ničemu, protože stejného výsledku víceméně dosáhnete i pomocí digitálního výřezu. Kdyby tu bylo například, já nevím, čtyřkový, šestkový optický přiblížení, tak neřeknu, ale fakt se na mě nezlobte, tohle je doopravdy tak trošku o ničem. Tak či onak, podíváme se na kvalitu těch fotek a jak můžete vidět, tak fotky jsou z Motorola velice povedený. Mají dobrý dynamický rozsah, jsou ostrý, mají dobrý vyvážení teplých a studených barev. Jediný, co jsem teda tak trošku zaznamenal a byl problém, tak to bylo protisvětlo, kde fotky čas od času měly znatelný lens flary, takový typ odrazy, jo, prostě jim to úplně nesvědčilo. A možná někdy čas od času byly takový trošku přesaturovaný. Ale tady to si myslím, že je spíš věc názoru. Osobně mi to nevadí, ale vím, že spousta z vás prostě tohleto nemá rádo a že vám to nesedne. Noční fotky jsou následně podařený, ano, je tam trošku šum a tmavší místa by mohly být trošku světlejší, ale myslím si, že jinak obecně postprocesing tady odvádí v noci sakra dobrou práci. Video máme klasicky ve 4K při 60 snímcích a musím říct, že není špatný, chválím dobrou stabilizaci při chůzi a tendenci nepřeostřovat, ale je vidět, že například u videa z Kutné hory obraz tak trošku jako postrakuje. Nepřeostřuje, prostě jenom postrakuje, což se mi úplně nelíbilo. Tak a tím bychom tady novou Motorola Razr 50 Ultra měli za sebou a myslím si, že nastal čas na takovýto závěrečný slovo a pojďme si společně ohodnotit. Z mojeho pohledu před sebou máme krásný designový telefon s dvěma výbornýma AMOLED displejema, skvělou výdrží na baterku, velice slušným hlavním fotoaparátem a voděodolností IPX8. Na druhou stranu, výkon není úplně tak vlajkovej a ohledně přibaleného pouzdra stále nevím, co si myslet, ale jo, tenhle ten telefon je prostě fajn stylovka. Co mě lehce odrazuje, tak je potom cena, která je momentálně nastavená na 30 000 korun a fakt, že telefon je podle mě díky kabelkovému pouzdru a celkovému přístupu spíš zaměřený na něžnější pohlaví. Nevadí mi to, líbí se mi, že Motorola tak trošku cílí na ty ženy, manželce se tady to pouzdro jako a ten telefon v tom, když to dáte přes rameno, taky líbí, nicméně zkrátka dobře, není to telefon úplně tak pro každýho, ale pokud jste chlap a našli jste v něm jako zalíbení, tak proč ne, to pouzdro nemusíte používat, koupíte si k tomu nějaký jiný a sám o sobě jako, není to vůbec špatný telefon. Nicméně, stále si tady pohrávám s tou myšlenkou, že ta základní verze Motorola Razr 50 bez té Ultry je vlastně daleko výhodnější volba. Ten telefon stojí 22,5 tisíc korun, ano, má v určitých aspektech horší specifikace a tak dál, ale nemyslím si, když se na to podíváte zblízka, že by to bylo něco až tak hroznýho. Lehce horší výkon a pomalejší 30W nabíjení, nemyslím si, že u tohohle typu telefonu by to hrálo zase až tak velkou roli. Ano, máme tady menší displej, ale pouze o 0,4 palce, což vzhledem k tomu, že funguje stejně jako u Ultry, je naprosto zanedbatelný rozdíl. Jinak, máme stejný design a zpracování, opět tu máme kabelkový pouzdro, IPX8 a co je za mě asi nejpodstatnější, na rozdíl od Ultry, tady u klasický 50ky nemáte teleobjektiv, ale máte tam Shiro. Čili za mě tady ten telefon dává asi větší smysl a to nejenom ceně, která je prostě skoro o třetinu menší, ale i díky tomu, když se ho porovnáte s tou Ultrou, co vlastně nabízí. Jak se následně rozhodnete, tak je už doopravdy jenom na vás. Ultra není vůbec špatná, je to krásný stylový super telefon, mám těch výtek doopravdy hodně málo, leč kdybyste byli na budžetu a chtěli jste něco jako ohebnýho a nepotřebujete jako úplně to nejlepší, stačí vám ten základ, tak tady klasická 50 je jako ta cesta. Čili vyberte si 50 Ultra, nechám tu na vás, vy mi napište do komentářů, co si o těch telefonech myslíte, jestli ho třeba máte, jestli máte nějakou z těch minulých iterací, jestli máte 40 nebo tu úplně první novinku, která jako od nich vyšla před pár lety, protože mě to docela zajímá. Tak jo, pro dnešek všechno, dejte odběr, like, zvoneček a uvidíme se příště. Čus.